Ahoj, zdraví vás všechny Myšpule. Jsem tu zase. A jsem tu z toho důvodu, že teď jsem tady na benzínce, byl jsem si koupit tabák a nějakou čokoládu a dvě piva. Když za mnou přišli další lidi, já samozřejmě bez hadru na hubě, jako vždy, nebo respektive nosím tenhle šátek, ale na hubu si to nedávám. Tak když přišli ty další lidi, tak jim paní, co tam dělala na kase, řekla, že prostě nás na té prodejně může být maximálně 5, jo, takže poslala ven. Oni ty chudáci čekali v tom mrazu venku. Doufám, že se tohle video dostane k někomu, kdo sedí v tom našem parlamentu, nebo k někomu z vlády, protože vážená vládo České republiky a vážení páni poslanci a vy všichni, kteří stojíte tady za tímhletím covidofašismem a hysterií a debilitou a nesmyslem, který se okolo nás odehrává a nutíte nás nosit ty hadry na držce a nutíte nás do takovejhlech píčovin, jako aby nás bylo 5 na prodejně a podobné kraviny, tak nepočítejte s tím, že budete znova zvoleni. Jo, vy brzo skončíte a skončíte blbě a skončíte na furt, jo? Protože v tomhle světě rozum prostě vyhraje a vy dopadnete blbě. No a vám všem, vážení občané České republiky, jež se s hadrama na hubě dobrovolně podrobujete těmhletěm nesmyslům, který jakoby se snaží zavést, tak svým hloupým a na strachu založeným postojem to všechno jenom zhoršujete. Kdybyste neměli palici úplně nasráno a neměli ten mozek vymydlený tu její covidovou propagandou televizní, tak byste pochopili, že je to všechno nesmysl, který slouží jenom k tomu, aby vás to zotročilo, protože ve finále si myslím, že to bude tak, že spojení těch nanopartikul a s těma sračkama, co jsou v těch Gatesových vakcínách, tak jako nějakým způsobem to bude souviset prostě s vaším vědomím či myšlením. Prostě ovlivňuje to mozek, jo? Bude to ovlivňovat mozek, 100%. Vím to, jsem si tím naprosto jistá, že je patentovaný hydrogel Luciferiáza RFID aktivní, který se dá prostě aplikovat ve vakcíně, co by zaváděcí médiu, je fakt zjistitelný na internetu. Není to žádnej vejmysl, není to žádnej blábol. To, že ty vakcíny vyvíjí firma Moderna, no a jenom vás chci upozornit, že firma Moderna je sponzorovaná americkou agenturou DARPA, což je vojenská agentura při americkém ministerstvu obrany, která se zabývá pokročilýma výzkumnýma technologiema. Jo? A tato agentura DARPA dala grant ve výši 58 milionů dolarů právě firmě Moderna na vývoj těchto vakcín proti covidu. Už to samo o sobě je velice podezřelé, protože ta temná agenda agentury DARPA je skutečně temná. Zároveň si uvědomte, prosím, že tato agentura DARPA, která tak jakoby sponzoruje vývoj těch vakcín proti covidu, tak je zároveň provozovatelem těch největších armádních laboratoří, které na světě vůbec jsou, nebo po světě, všude možně, že oni nejsou jenom ve státech, který se zabývají právě výzkumem, vývojem, krom jiného taky biologických zbraní. Jo? Tudíž, jestli nejste úplně blbí, a jestli v té palici opravdu nemáte nasráno, což já už začínám jako u mnoha lidí v Česku mít pocit, že bohužel to tak je, no, tak jestli v té hlavě nemáte úplně nasráno, tak si spojte jedna a jedna a vyjde vám dvě, jo. To znamená agentura DARPA, která vyvíjí biologické a bakteriologické zbraně i přes jako memorandum, který bylo podepsaný o tom, že se tyto zbraně jako používat a vyvíjet nebudou, tak ona je přesto vyvíjí. Tak tato agentura stojí za vývojem vakcíny.
To samo o sobě, myslím si, že hovoří za vše a rozhodně od té vakcíny nečekejte nic dobrýho. Protože smyslem a cílem toho všeho rozhodně není vám pomoct. Kdyby vám chtěli pomoct, tak nevypouštěj covida, jo? Oni vám pomoc nechtějí. Oni vás buď chtějí zabít, anebo vás bavit své vlastní vůle a udělat závislý otroky, který prostě budete makat, jo? Zabaví vám majetek, vaše děti nebudou mít vzdělání, vy se budete muset ve všem podřizovat šikaně těchto z těch blbečků, jo? Takže, dál noste ty hadry na hubě, dál čekejte venku před benzínkou, jak debilové, a velice brzy se dočkáte takové totality, o jaké se vám ani nesnilo. A rozhodně nepočítejte s tím, že by z toho byla cesta ven. Z toho cesta ven už nebude. Protože samozřejmě to je jejich cíl. Zotročit vás tak, abyste prostě museli být zotročení navždy. Rozumíte mi? O ničem jiným to není. No a zbytek je na vás, no. Zbytek je prostě na vás. Já jsem paní na benzínce na tu její poznámku, že teda nás tam musí být jenom 5. Nahlas, bez hadrů na hubě, především mi řekla, že si myslím, že je to pěkná buzerace. Tý chudince se zaleskly oči, začala mi argumentovat takovým tím klasickým, jakože ona si to nevymyslela. Jo? Já samozřejmě vím, že ona si to nevymyslela. Jo? Nikdo z těch lidí, co mají ty hadry na držce, si to nevymyslel. Ale, a taky chápu, že ona za to nemůže. Ale buzerace to je. Nesmysl to je. Všechno tohle má za úkol, nebo má jediný smysl, jo? Jak říkám, prostě zlikvidovat naši ekonomiku, vás dostat do totální chudoby a závislosti na státě, nastolit totalitní světovládu ve všech zúčastněných zemích postupně na celém světě. Jako je mi vás fakt líto. Mi nechce věřit, že by skutečně český národ byl tak blbej, že by tomu opravdu ty lidi jako věřili. Tak buď jste jako úplně jako posraní. Já nechápu, čeho se bojíte. Jako bojíte se policie, že vás bude perzekovat, když se nevemete ten hadr na držku, nebo když vás na tu prodejnu přijde 6 místo 5. Jako co se vám stane? Já vám to řeknu, co se vám stane. Vůbec nic. Vůbec nic. Rozumíte mi? Nestane se nic. Pakliže ta policie nebude přímo v tom krámě nebo přímo na té benzínce a neuvidí vás, jak tam jdete bez toho hadru, tak se vám nestane nic. Protože jestli si myslíte, že na vás někdo bude volat tu policii nebo takhle, tak nebude. Valná většina lidí se na vás vysere. To je, hovořím z vlastní zkušenosti. A dokonce se na vás vyserou i ve velkém krámu, jako je třeba Lidl nebo někde, že jo, pakliže nemají ochranku, jako mají teď ty penáče, no, tak tam vás ta ochranka donutí si ten hadr vzít, jinak si tam prostě nenakoupíte a pak už je to na každém, že jo, bude nakupovat jinám, jo, anebo si zkrátka vezme ten hadr na hubu. Ale jinak se vám nestane vůbec nic. A úplně nejvíc ze všeho je mi líto a hrozně mi je jich líto. Když vidím takový ty babičky a ty dědečky, jako jak jdou s tou hůčičkou na ten nákup a teď mají tu roušku na té hubě a dusej se těma svejma vlastníma vydejchanejma, protože tyhle lidi tý vládě věřej. Ty nejzranitelnější, jo. Takže samozřejmě ještě, jestli vám to tak nedochází, jako jo, tak samozřejmě nejvíc celou tuhle situaci odsírají zase ty, kteří jsou naprosto nejzranitelnější a kteří za ní opravdu nemůžou. To znamená, odsírají to starý lidi a odsírají to děti. Protože bohužel starý lidi tomu, co se říká v televizi, věřej. Ty to nenajdou na internetu, tak jak to najdu já nebo vy. Jo, takže prostě těm blábolům a nesmyslům a kravinám a propagandě věřej a dusej se dobrovolně pod těma hadrama na hubě a ještě si myslej, že dělají jakoby dobrou věc. Jo. Což je peklo. Což je peklo. No a děti, který se v těch hadrech na hubě dusej v těch školách,
tak to je jako no comment. Jo. Já bych svoje děti do školy, kde se nosí hadry na hubě, v žádném případě neposlala. To bych je už radši učila z domova, nebo prostě nějak to vymyslela jinak, nebo se prostě odstěhovala z Česka někam jinam. Jo. Ono teda není kam, protože tenhle ten covid fašismus samozřejmě jede celosvětově veselé. Že? Jo, nicméně ne. Prostě ne. Máte-li rozum, tak jim tu roušku pro boha nedávejte těm dětem. To na druhou stranu jako je trošku potěšující, teda aspoň jakoby v tom všem tíší hrůze, co se okolo nás děje, že skutečně jakoby probuzených lidí neustále přibývá a přibývá, jo. Takže prostě to chce trpělivost a snad se dočkáme zase jakoby nějakého normálního lidského světa. Ovšem, jednak to bude nějakou dobu trvat a druhak je skutečně nezbytně nutný a jakoby je fakt zapotřebí prostě proti tomu bojovat všemi prostředky, které jako máte a můžete. To znamená od bojkotu těch hadrů na hubě po bojkot všech těchto z těch omezujících opatření, zákazů vycházení, nesmyslů, debilit, kravin, hovadin, nesmyslů, jo? Dávno už ten nouzový stav být nemusel, jenomže pochopitelně, protože nežijeme v demokracii, ale v covidokracii. A v covidokracii jaksi není demokracie, tudíž v covidokracii je možné i to, že při hlasování v parlamentu se hlasy pro ne překlopí na hlasy pro ano. Jo? A ostatně, jak jako to vypadá v praxi, jste viděli při těchto amerických volbách, že? Kdy v některých volebních okrscích, jak se nyní ukazuje, byla volební účast až 200%. To je dobrý, ne? Jo, takže v demokracii to přijde k volbám třetina národa. Ale v covidokracii přijde k volbám dvakrát tolik lidí, než je obyvatel. No tak, jestli ani toto vám nestačí, tak pak už nevím. Pak si prostě halt budujte ten svůj covidofašismus, ale já se stěhuju někam do prdele, co nejdál odsud. Protože věřím tomu, že na světě ještě někde je nějaký místo, kde lidi nemají v hlavě úplně nasráno, jak máte vy. Protože to, že si tohle necháte líbit, znamená opravdu jediný, že v té palici máte fakt vymydleno, ty vole, z vás je mi na zvracení, vážení občané České republiky, z vás je mi opravdu nablití. Jako já si uvědomuju naprosto jasně, že ty chudáci důchodci a ty chudáci děti samozřejmě jakoby s tím těžko něco udělají, že jo. Jo, prostě důchodci odkázaný na televizi, že jo, kde prostě 24 hodin denně, 7 dnů v týdnu jim hulí do hlavy tuhle tu debilitu covidopropagandistickou, nesmyslnou, no tak halt, prostě jako je jasný, že tomu věří, že jo, ty lidi, ty nemají jako, ty neposlouchají svobodný vysílač, že jo, nesedí u internetu a nepátrají prostě po tom, co je pravda, co ne. No. Samozřejmě i mezi nimi si najdou osvícení, to já neříkám, že ne, ale bohužel jako valná většina těch důchodců nebo těch starších lidí je fakt odkázaná na tu mediální masírku. Takže těmto nemám za zlý, že tomu věřej. Ale vám všem, co jste v produktivním věku, tak jako já prostě, no, který jako chodíte do práce, máte rodiny, děti, makáte jak debilové, abyste vole splatili ty posrané hypotéky a nesmysly a tohle a leasingy a pičoviny a otročíte jak blázni, vole, kvůli tomu, že prostě tamhle nějaký vole sráči vám pučujou a jsou tak nenažraní, že prostě jako oni jim nestačí nic, jako oni, když budou mít všechno bohatství světa, tak jim to bude málo, že jo, oni budou chtít ještě víc. Jo. Tak na tyhle lidi makáte, kvůli nim potíte krev v práci. Jo. Těm splácíte ty svoje hypotéky, protože oni na rozdíl od vás ty peníze mají. Právě proto, že celý život jenom lžou, kradou a podvádí a vy jim to věříte, proto oni mají a vyplatíte. A už takhle jste zotročený, jak debilové.
Tak, teď ještě si k tomu nasadíte hadry na hubu, aby se vám makalo pěkně hůř, jo, a pěkně jako, abyste to neměli tak jednoduchý, abyste vypadali jak úplný kreténi, protože opravdu pod těma hadrama na hubě vypadáte jak naprostý debilové, já nevím, jestli si to uvědomujete, jo. Ale kdybyste se lidi v těch rouškách viděli, tak vypadáte opravdu jako idioti. Rozumím, s hadrem na držce. Venku, kde nic nehrozí, nebo si myslíte, že ty viry tady všude lítají? Tak už máte opravdu v té palici nasráno, nebo co? No, nelítaj. Hadr na hubě je úplně k hovnu. Je to buzerace, je to nesmysl, je to něco, co vás má ponížit nebo vám ublížit. Jo? A jim ukázat, že vy jste ty poslušní občani, jako vy posloucháte ty vládní nařízení, jo, protože určitě soudruzi jako zhora mají ve všem pravdu a všechno dělají pro vaše bezpečí, jo. Tak soudruzi zhora nemají pravdu v ničem, lžou zcela záměrně, jsou to nenažraný kurvy a jediný jejich cíl je co nejvíc vám ublížit a zničit vás život. No, tak ty hadry noste dál, debilové, jo. A my všichni normální lidi, který víme, jak to je, bychom se už opravdu měli spojit a normálně jít na ten úřad vlády, protože, vole, to je do prdele, to je naše vláda, rozumíte? Ty lidi, který my jsme si zvolili, ty poslanci a vůbec všichni jako ministři a který prostě se tak jako tváří, jako jim jde o blaho všech a jak budujou jako tu společnost a ty kraje a jak jako prostě stojí za náma, že jo, tak jak vidíte, tak nebudou vůbec nic za náma nestojí, jde jim jenom o jejich vlastní prospěch. Jsou to prostě to banda zkorumpovaných sráčů, jo. Takže zatímco my musíme být v 9 doma, tak oni si dělají v zavřených hospodách pěkně mecheche, jo. A jestli si myslíte, že na těch jejich mecheche mají hadry na hubě, tak nemají, jo, protože oni moc dobře vědí, jak to je. No. Ty hadry na hubě máte jenom vy. A vy do hospody nesmíte, na rozdíl od nich. Rozumíte mi? A vy si to klidně necháte líbit, no. Tak máte jenom to, co chcete, že jo? Kdybyste si to líbit nenechali, už to mohlo být dávno pryč. Jo? Já tak doufám, že se sem do té naší české kotlinky do prdele zase vrátí jakoby normálnost a rozum a lidskost. Já si tohle to fakt přeju. A jestli se to nestane brzy, tak jsem skutečně na nejlepší cestě tuto zemi navždy opustit. Protože samozřejmě já jsem se narodila v tvrdým bolševismu za doby normalizace. Takže jsem jakoby typické Husákovo dítě. Jsem na tu totalitu skutečně alergická a na všechno, co se týče bolševismu, komunismu, socialismu a jiných ismů. V totalitě rozhodně zemřít nehodlám. Líbit si to teda taky nenechám. Ačkoliv mi bylo celé mé mládí rváno do hlavy, jak jako se Sovětským svazem na věčné časy, a celou dospělost rváno do hlavy, jak to Rusko je nejhorší a jak prostě to Rusko vyvolává ty konflikty, tak jakoby nezlobte se na mě, ale já ten pocit teda opravdu nemám. Jako Rusko žádnou zemi nenapadá, to se vždycky jenom brání, popřípadě někomu pomáhá. Jediný, kdo tady je jakoby agresor, jsou Američani, jo? Ne Rusové, Američani, ty vyvolávají ty konflikty a války, jo? A jestli to u nás neskončí, tak já vím, že v tom Rusku je to taky peklo, jo? Ale normálně tady před celým národem oznamuji, že jdu na ruskou ambasádu a požádám u nich o politický azyl a budu žít tam. No a já už jsem zase v práci, tak se mějte hezky, budu se těšit u dalšího videa na stránku vaše Myšpule.